Vítejte u dalšího Isaaca. Dneska se mi podařilo něco přednatočit po víkendu. Dneska je pořád víkend, teda pro mě. U vás bude tak středa, pravděpodobně, ale chtěl jsem, abyste tam něco měli taky v polovině týdne. A za koho si zahrajeme? Já mám chuť na Eidna. Zahrajeme se Eidna. A uvidíme, jak to dopadne. Mám spoustu rukou. Což je fajn, že mám Cancer 69, to je dobrý, a mám taky D4, což něco mění a já už úplně nevím co, ale ta Cancer nám přidala, jak si můžete všimnout, spousty životů, to je naprostá paráda. D4 já myslím, že změní věci, které se válejí na zemi. Ne. D4 změní všechny itemy, které my máme u sebe, ne? Je to tak? Já myslím, že to tak je, ale já se Cancer zbavovat nechci, takže D4 asi možná ani používat nebudu. Podle toho, co bude tady za item. Tohle je totiž další... Ne. Sticky bombs, egg bombs, dobrá. Možná rerollovat budeme. A možná to bude... špatně a možná to bude dobře, to asi uvidím. Taky nevím, proč jsem chodil sem. Jo, dává to smysl. Dobrý. Uvidíme, co dostaneme z bose. Podle toho se asi rozhodnu. Do obchodu nepůjdeme, máme jenom 2 centy. A je to zbytečný plejtvání klíčů, i když jich máme docela dost. OK, jdeme zabít Pina. Konečně taky vidím jednou normálního Pina. A ne takovýho toho šíleně otravného pina, který je složený ze dvou pinů. A je strašně obtížný. Ty, ten kdyby byl v tomhle pokoji? Au! Tak to by bylo hrozný. Nicméně já jsem se rozhodl oficiálně, že D4 používat nebudu, protože Cancer je moc dobrý item na to, abych ji použil. A taky tady máme Growth Hormones a ty rerollovat nebudu. Na 4 čárky. Spousty damage. Jo, tak to je hodně fajn, hodně solidní začátek. A hodně solidní štěstí. Koukám, že se možná budeme moc podívat nakonec i do toho obchodu. A proč se tam nepodívat zadarmo, že jo? Pandora's Box, dobrá, bereme ho. Já už si nepamatuju, na kterým patře... se má používat, ale když tak se můžeme podívat. Tak, no dobrá, půjdeme i sem, protože na nějakým... Au, wafer? Dobrá, tak to je Cancer trošku zbytečný, možná jsme jenom přece jenom rerollovat měli, ale to nevadí. Wafer nám dovolí to, že vždycky dostaneme maximálně půlku srdíčka damage z jedné slzy. Nebo z jednoho prostě z čehokoliv. Z čeho bychom normálně dostali třeba celý srdíčko. Ale znamená to, že Cancer je taková trošku... zbytečná. No, protože ta nám dovolila, ta měla ten samý efekt, ale až teprve potom, co dostanete damage. Jednou za pokoj aspoň. A tak to se nedá nic dělat. The sun. Co je tohle? Já jsem ani nevěděl, že mám pilulku. I can see forever. Dobrá, tak aspoň zkusíme najít ten super tajný pokoj, když nic jiného s tím I can see forever. Nechtěl jsem tady na tom patře trávit tolik času, ale to se nedá nic dělat. Prostě tady hold tolik času strávím. A podívám se aspoň, co dělá ta Pandora's, co dělá ten Pandora's box. Tak já mám takový tušení, že... vím, kde se bude nacházet super tajnej, jo. Ježiš, tady je něco. Ne, to jsem nechtěl, i když to vůbec nic neudělalo. Hop, další sun karta. Zajímavý. Umři. Těm trvá nějak hrozně dlouho, než vybouchnou. Dobrý, tak to bylo takový zvláštní, já jsem nevěděl, že tam můžou být nepřátelé v Super Secret Roomech. Evidentně jsem se pekelně mýlil teda. Víte co, já si tady otevřu zase
Platinum Isaaca. Tak. Hop. Aby jsme se mohli podívat, co... Na co jsem se chtěl podívat, co to dělá. Jo, Pandora's Box. Kdy je nejlepší použít Pandora's Box? Basement, dvě soustředíčka, Basement dvě bomby, Caves... Caves 2 je nejlepší použít. Nebo Womb vlastně, Womb 1, dva boss itemy. Dobrá. Dobrá. Tak si jo, zkusíme si podržet ten Pandora's Box a doš do... Womb 1. Nevím, jestli mi to podaří. Docela dost po tom pochybu, abych se přiznal. Případně ho můžeme použít na Caves 1, nebo na Caves 2, kde dostaneme jeden boss item a dvě modrý srdíčka. Asi uvidíme, jak budeme mít životy. A taky uvidíme... na jaký spacebar itemy cestou narazíme. Když narazíme na nějaký super lepší spacebar item, tak je samozřejmě takový trošku zbytečný si to šetřit, i když bychom možná díky tomu mohli získat nějaký itemy navíc. Nebo takovej na to mám názor já teda aspoň. Wow. To bylo divný. A tohle bylo docela šťastný. Ale musím říct, že zatím teda máme neobvyklý množství damage, teda aspoň z minulýho runu, co si pamatuju. Ups. Já jsem si zapomněl vypnout Skype. No to vám až za stolik nevadí pravděpodobně. Kde jsem sebral tolik peněz? Oh, jasně, já jsem si vlastně mohl koupit to modrý srdíčko na minulém patře. No nevadí, aspoň mám teďka 15 centů do obchodu, když nic jinýho. To je taky docela dobrý, budu si tam moct koupit plnohodnotný item pravděpodobně. A možná půjdu i do Curse Roomu tady? Uvidíme. Tak. Ten se teda vzdal docela rychle. Hop. Umírej. Tak já ani pořádně nevím, co bych od tohohle ranu požadoval. Já bych chtěl něco, co jsme dlouho neměli, nějakou super kombinaci, ale ne něco, co by úplně udělalo ten run extrémně jednoduchým. Prostě něco zábavného. Tohle úplně není přímo ono, ale dovolí nám to občas vystřelit slzu ze zadu z hlavy. Což možná je asi k něčemu dobrý. Třeba tím aspoň jednou za tenhle run někoho zabijeme. Shit. Tak jak jsem to srdíčko lehce nabil, tak jsem ho taky lehce pozbil. To byl asi ten nejhorší pokoj. Nebo ne nejhorší pokoj, z mý strany. Nejhorší pokoj. A určitě, tím, že jsme na začátku hry, tak se mi vyplatí vzít si There's Options, protože nám to dovolí z každého bose dostat dva itemy. A vždycky si budeme moct samozřejmě vybrat, který ten item chceme. Teď mě zachránil Wafer. Protože bych jinak dostal damage za celý srdíčko. Ach, to byl jeden z nejhorších Basementu 2, co jsem kdy zahrál, si myslím, takový damage naprosto neskutečný a úplně totálně zbytečný, jsem nějak zbrklej, říkám si, mám wafer, nemůže mě nic zastavit, ale to samozřejmě není vůbec pravda. Že bychom si vzali malýho Brimstona? Dobrá, proč ne, přeci jenom máme tady HP upgrade. Tak si ho vezmu, no. A zkusím ještě někde najít ten secret room. Tady bejt nemůže. Tady bejt může, protože to je obchod, takže možná tady vlevo. Ne. Tam bejt nemůže. Fajn, tady možná bejt může, ale tam se budu muset dostat. A pilulka, zase nevím, kde jsem tu pilulku sebral, prostě jsem ji někde sebral najednou. To je hrozný, nebo že bychom ji dostávali náhodně. Tak, ne! A já jsem věděl, že tam bejt nemůže, já jsem chtěl zkusit tady to, ale... Jo. A kdybych
se nepřepočítal, tak se mi podařilo zase na první pokus objevit ten, objevit Secret Room. Do pytle, no nevadí. Podíváme se teda ještě sem. Hop. Dobrá. Proč ne? Jedno modrý srdíčko navíc je v pohodě. Já jsem totiž chtěl získat modrý srdíčko, abych... No já jsem úplně... Viděli jste... Co to bylo? On tu bombu sněd? Je to možný? Může sníst bombu? No jako předtím jí sněd, takže... Asi to možný je? Ale... Mně to přijde dost nemožný. Ale všichni jste to viděli, takže asi to není zas tak neobvyklý. Tak jo. Doufám, že... mi to za to stálo. Guppy's Color. Novina. Tak... to mi za to docela stálo. Guppy item. Za jedno srdíčko. Já si myslím, že kdybych ho takhle... podívám se na to tak. Kdybych ho dostal v Devil Roomu a musel bych za něj zaplatit jedno červený srdíčko, tak bych to určitě udělal. Takže ve výsledku se to vyplatilo. Tam to modrý v obchodě si bohužel koupit nemůžeme. Nedá se nic dělat. Musíme jít dál. A víte, co bych chtěl? Já bych chtěl toho. Flooded Caves Excel. Já bych chtěl... Polyphemus. Ten už jsem totiž neviděl hrozně dlouho. To by bylo dobrý. Co tohle? Jo, proč ne? Aspoň ty slzy jsou větší. Ale taky jsem to chtěl zamyslet, tohle jsou caves. Takže, to znamená, že... nebo caves 2, respektive. Takže boss item plus dvě modrý srdíčka z Pandora's boxu. Při nejhorším. Nebo, ne při nejhorším, ale kdyby se mi... Ne, to jsem nechtěl. Kdyby se mi nepodařilo udržet do womb. No tak. Já chci mít pořád nabitýho, no dobrá, to nemá cenu. Prostě ho zabiju vlastníma slzama. Já jsem chtěl, aby ho zabil malý Brimstone, že jo. Ale to bylo evidentně k ničemu. Womb 1, Depths 1 taky ne, to jsou modrý srdíčka z Pandora's boxu a Depths 2 jsou peníze z Pandora's boxu, asi 20. Takže opravdu to budu muset vydržet až do Womb, anebo ještě dál, anebo to prostě použiju tady, ale říkám, odvodím to od toho, jestli tady dostanu na tomhle patře nějaký dobrý spacebar item. Podle toho se rozhodnu. Tak. Tohle bylo úplně přesně tak, jak jsem to chtěl udělat. Tohle rozhodně nechceme. Protože to mi vyváží všechny staty. A já rozhodně nechci, aby mi něco vyvážilo všechny staty. Takže si to nevezmu. Logicky. Bylo by to dobrý, když dostaneme soy milk tady na tom patře. Tak to udělám. Ale, teď se mi podařilo tím máminým vokem zabít toho druhého na druhé straně. Takže jednou za ran se nám to aspoň podařilo použít, i když omylem teda. Ale to nevadí. Tohle bylo jen tak. O něčem jsem mluvil. O Pandora's boxu jsem mluvil. Ne, umluvil jsem o tom. O Omega. Je to Omega? Já myslím, že jo. Že by nám vyvážela všechny staty. Což by bylo fajn, kdybychom dostali soy milk tady. To myslím, že bych si ho... Ne, to myslím, že bych si ho vzal i. Tu Omegu. Balls of Steel, paráda. Telepils to přímo nechci. Tohle bylo jasný, že mě to trefí. Já jsem totiž
vůbec nedával pozor, takže moje chyba, nevadí, stane se. Přece jenom jsme dostali tu Balls of Steel, takže můžeme srdíčkama trošku plejtvat, ale jako ne za stolik, jo? Za stolik s nima plejtvat nechci. Ne, malý Brimstone to nesestřelím, budu se o to muset postarat sám. Tak pojď. Ty jeden. Polycephalus. Je to Polycephalus? Já myslím, že je. Ale... Dobrá, opatrně. Vylezeš někde? Vylezeš, děkuju. Náplast. Jednoznačně, životy. Modrý srdíčka. To je to, pro co žiju. Samozřejmě. Opatrně. Ne. Ah. Jsem se chtěl zeptat, střílí Brimstone tady ten? A evidentně mi odpověděl hned v zápětí na tu otázku tím, že vystřelil Brimstone. A teďka který z nich? No uvidíme co je tady. Tady je Krampus. Takže já nejdřív sestřelím všechny plamínky, OK. Pro jistotu mi dá rovnou dvakrát damage. Z toho svého stupidního laseru. Ne, shit. Proč to dělám pořád? Krampusova hlava, mám si ji vzít? Víte co, já si ji vemu. Range up. Paráda. A to jsem přímo nechtěl. Teďka se musím podívat, jestli dává damage, přidává víc damage Cat of Nine Tails, která přidává jeden damage. Já myslím, že jo. Jesus Juice přidává totiž 0,3. Ne, 0,5. Range up a tier height. Range up nepotřebujeme, ten jsme teďka získali. Takže si vemu Cat of Nine Tails. OK, dobrý. Jo, ještě musím najít druhý treasure room. Já jsem myslel, že se tady to bude to považovat za Caves 2, evidentně se to považuje za Caves 1, což mě trošku zklamalo. Ježiš, Steven, další damage. Haha. A dostáváme takový jako opravdu solidní damage upgrade, jo? Že to není po kousíčkách, ale vidíte to? Teď kdybychom dostali nějaký damage násobitel, jako například Polyphemus, tak by to bylo naprosto úžasný. Tady na ten pokoj je docela dobrý, to, že můžeme střílet zezadu. Ježiš, takových baterek. Možná bych mohl použít Krampusákovou hlavu někde, ne? Jo, ono se to i točí! Lockdown, no tam. Zas tak nevadí asi tolik, a nebo je to jako u Krampuse, že se to točí jenom občas? Protože u Krampuse samozřejmě tenhle točivý efekt funguje jenom občas, ne vždycky, což je dobře, jinak by to bylo opravdu smrtelný. A, tamhle to vypadá na toho, jak se říká těm truhlicím, který vás chtějí sníst. Já si na to nespomenu. Ale všichni určitě víte, co myslím. A já taky vím, co myslím. A to je nejdůležitější. A tady to je přesně ten důvod, proč jsem si vzal malýho Brimstona. Tady v tom pokoji nás zachránil. Nebo ne, že nás zachránil, ale rozhodně nám pomohl. Když nic jinýho. Tak. Zabij ho. Všimli jste si, že? Ne, aha, to se mi jenom zdálo. Já myslel, že když malý Brimstone vystřelí, tak to dělá takový ten divný zvuk, jakože brečí. Two of Diamonds. Asi to použijeme na to, aby jsme tam rerollnuli ten item, ale ještě předtím se podívám do obchodu. Hop, děkuju. Podívám se tam. A nic. Tady není, možná si koupím to modrý srdíčko, když jako jo budu chtít, ani nemusím jo chtít, ale prostě možná si ho koupím, když mi na to vystačí peníze. Tři modrý srdíčka nechci.
Chceme tady to. Chceme laser. Ale víte co? Vememe si laser. Možná to není úplně ideální. Určitě to není úplně ideální, když se nad tím tak zamyslím. Ale může to být zábavný. Třeba získáme nějaký naváděný střely nebo něco podobného. A budeme ještě rádi, že jsme si ho vzali. Nebo teda já budu ještě rád, že jsem si ho vzal. Pokud nedostaneme naváděný střely, tak vy se mi akorát tak budete smát určitě, jak já vás znám. Zkusíme se podívat, jestli tady nebude Secret Room někde. Ne, tady nebyl. Možná, kdybych se nad tím víc zamýšlel, tak to zjistím, že tam nemůže být, ale mě se nad tím víc zamýšlet nechtělo. Tady nechci strávit moc času. Tady taky není. OK, tak si trhněte nohou, já jdu pryč, nebudu ho hledat. Možná se ještě podívám tady, ale to je asi tak všechno, co pro to dělám. 3 bomby, to je můj limit. Zase na druhou stranu to bylo jediné místo, kde to mohlo být, takže... Hop. OK. Paráda. Takže na to peču. Ty 2 bomby, které jsem tam získal, jsem tam taky vyplejtval. Doufal jsem, že z toho dostanu nějakou dobrou pilulku. To se nestalo. Takže jdu pryč, nazdar tvá Máňa. Je, tentokrát jsem si pití nezapomněl. Tak pojď. Deps 1. Hele, tady nějaký item bejt může. A byl tady Curved Horn. Což je damage navíc. A to se mi rozhodně líbí. Jako v tuhle chvíli možná bych byl radši, kdybych měl... Kdybych měl ty... Sakra, kdybych měl slzy a ne laser, ale to se na ně dělá 2 of clubs, nám zdvojnásobí bomby. Já jsem pro tu kartu zase potom nechci vracet, proto jsem ji použil rovnou. I když by možná bylo chytřejší použít ji až později, samozřejmě, až získám nějaký bomby. No tak, ty jsou tak otravný s tím laserem. Tak, podaří se mi... Ne. Já jsem chtěl zabít 4 lebky, ale to se nestalo. Skoro... Skoro plnej damage máme. To je docela dobrý. Na to, jak jsme minulý run měli damage hrozně málo, tak jako měli jsme Guppyho, to je pravda. Ale ten základní damage byl opravdu hrozně malý. Tak teďka... Je to úplný opak. Ale zase... No ale tohle mě nemuselo trefit. Dokonce možná mě to ani trefit nemělo. Vidíte, to skoro vypadá... Jakože střílím 2 lasery občas. Vidíte to, jak se to divně rozdvojuje? To je zvláštní efekt. Prayer card. Dobrá, použijeme jednou. Tady byla někde nějaká baterka, že jo? Támhle, tak. Použijeme po druhý. Získáme život. Cool. Támhle vlevo dole byla taky nějaká baterka, takže já si tam dojdu znova. Tak. Vypadá to, že tady na tom patře bychom mohli získat docela... To bylo jen tak, tak. Docela dost velký množství životů s tou prayer kartou. Já mám takový tušení, že jsem tam předtím šel dobrým směrem a teďka, že jdu špatným směrem. Ale na tohle je ten laser opravdu dobrý, protože samozřejmě to jsou piercing střely, že jo. Tak pojď. Hele, 2 černý, proč ne, beru. Mezitím si tady třeba... Ne, to se mi jenom něco zdálo. Mezitím si třeba... OK. Měl jsem docela štěstí, že se proti mně kucí nerozeběhli teda. Jinak by mi dali za uši. Teda ten jeden uprostřed, ty ostatní,
Ty pravděpodobně asi zas tolik ne. Ale tady, na pokojích, kde je v nich spousta věcí v cestě, jako například kameny, a já nemůžu střely kroutit, tak je vážně, vážně hloupý mít ten laser. Dobrá, tady nic nebylo. Vsaďte se. A vedle toho crossroomu to být taky nemůže. Dobrá, už jsem se chtěl vsadit, že to bude vedle toho crossroomu a já jsem tam mohl jít úplně zadarmo. Ale, jak jste si všimli, tak tam to být nemohlo. Dobrá, prayer card. Tak, já se vrátím pro ten. Nic, zase nic. Nepamatuju si, kdy jsem naposledy z lepky dostal černý srdíčko. Vážně ne. Použijeme tady. Tak to by nám jako počet životů možná mohlo do pár dalších pater stačit. Takže. Opatrně, teď jsem si pamatoval, že tam nemůžu jít na to. Zkusíme jít tudy. Tak. Taky, co jsem mohl udělat, je použít svoje srdíčka na ten blood donation machine. A taky jsem neviděl za celý tenhle run modrou skálu ještě. Možná to bylo mnou a já jsem jí přehlíd, ale mně se zdá, že tady prostě nebyla. Steam sale, pěkně. Třeba se mi podaří dneska získat někde druhý Steam sale a budeme mít v obchodech všechno zadarmo. Ne, že si těch obchodů ještě užijeme hodně, protože jsme v Depths 1, takže už jenom vlastně jedno patro, kde si můžeme užít nějaký ty... Tak, nějaký obchody. Haha! Vidíte to? Stačí si o to srdíčko říct a Isaac vám ho prostě dá. To je od něj opravdu pěkný. Stojí mi to za dva klíče? Nemyslím si. Projekt to tady taky můžu nechat. Protože ta už se evidentně nenabije, což mě nic tak nevadí. V příštím patře budeme mít v podstatě plný životy. Víte, co je blbý teďka na té Krampusové hlavě? A kdybych to věděl, tak bych si ji předtím nevzal. Je, že se asi otáčí vždycky. A to se mi vůbec nelíbí. Ale Spirit of the Night rozhodně bereme. Contract from below, to nechci. Spirit of the Night, to si vemu. A do toho Halo, Spirit of the Night, můžeme střílet skrz zeď a můžeme lítat, což je paráda, takže já se tady můžu vrátit pro ty bomby aspoň. A Halo jsou všechny staty nahoru. 0,3 damage tam je, myslím. Možná tady na těch patrech někde jsou věci, pro které bych mohl doletět nebo něco takového. Peču na to a jdu dál. Věřím si natolik, že si myslím, že mě nějaký klíč nebo bomba navíc nezachrání. Curse of the Blind. To znamená, že nevidíme, co bereme za itemy. Což je dost nebezpečný v kruzích, ve kterých se pohybuju. A tím myslím samozřejmě hraní Isaaca. Většinou bych radši věděl, co beru za itemy. No. Tak a tím, že můžeme lítat, teď jsem tam se mi teda položil asi na to nejhorší místo, na kterou jsem mohl položit tu bombu. Že by small rock? Ghost Baby. Aha. To mě zklamalo trošku. Suicide King ne. To vás zabije. A dávám to nějaký itemy. Ale dvě sun karty. Tak, ale já chci použít tower kartu tady v tom pokoji. Uvidíme, jestli něco vybouchne. Ne. Nic nevybouchla. Dobrá, ještě tady. Zase nic, tak to jděte do kelu všichni. Teď jsem na vás naštvaný teda. Když lítáme, mimochodem platíme jenom za cestu z Curse Roomu. A nikdy ne za cestu do Curse Roomu, což je další věc, která se na lítání vyplatí. A já jsem někde slyšel klíč. Neslyšeli jste klíč? Jo, tady. Problém je v tom, že i když lítám, tak k tamhle tomu klíči se nedostanu. Nevadí. No to tam budu muset nechat. Zabije pokud možno naraz. Paralysis, to už je asi čtvrtá nebo třetí paralysis pilulka, co jsme dostali.
To si nezasloužím. Víc, proč vůbec ty pilulky potom padají? Jako, proč bych jí používal? Kdo by jí používal? A? Kdo potřebuje se v pokoji plným nepřátel nehejbat? Já myslím, že nikdo. A? Zachtělo se mu. Fuck. Dobrá. To byla moje chyba. Jsem se nechal vtáhnout do dění. Hop. Hop. Já nevím, jestli ty peníze na něco potřebuju. Ale nikdy nevíte, kdy z toho můžete dostat bloodbag. Který vám dá HP up, zrychlí vás taky. Což je super. Oh, další HP up. OK. Já si klidně všechny ty HP upy vemu. Mně to nevadí. Tak. A kde jsme? Necropolis 2. Luck up. Super. Já se podívám do obchodu. Oh, jsem extrémně rychlej teda. Možná až trošku moc rychlej. Vidíte to? Aspoň se mi bude dobře ohybat střelám. Ale nebude moc ohybat ty střely. Což je... Oh, shit. Což je na rychlosti taky dobrý. Že můžete dobře ohybat ty střely. Nevadí, nedá se nic dělat. Já si tady koupím tady to jedno. Tak, je to ve slevě. Tak do toho půjdu. Black Candle a zbaví nás všech kledeb. Takže rázem na tomhle patře už nemáme Curse of the Blind, až nám tohle jedno černý srdíčko. Dobrý. Já jsem tomu chtěl darovat nějaký peníze, abych tam měl pro příště, protože teďka, jak jste si mohli všimnout, tam žádný nemám. Ale evidentně Isaac si řekl, ne, 3 centy jsou akorát, nezáleží na tom, jak jsi bohatý, víc ti nedovolím. A já jsem ještě nebyl v treasure roomu v tomhle patře. Jsem rád, že jsem v tom treasure roomu nebyl, dokud jsem nevzal tu Black Candle, protože bych nevěděl, co tam je. Tam bude určitě nějaký soy milk nebo něco takového. Mně je to úplně jasný. Já taky nevím, jak jsem tohohle šampiona zabil na jednu ránu z toho laseru. Nevím. Justice? OK. Bereme. Děkuju. Srdíčko, proč ne? A najednou... Najednou... Tady nikde nejsou žádný srdíčka. Vždycky jich tady máme spousta, když jich nepotřebuju. Ale teďka najednou z ničeho nic. Když je potřebuju... Tak tady žádný nejsou. No je tohle fair? Asi jo. Protože zas na druhou stranu jsem dostal strašně moc HP upu na tomhle patře. Tak. Já se na to těším, pojď. Dobrá. We're go. Proč ne? You feel refreshed and protected. A já jsem si to splet s tím, ze Scorpiem. Sakra, přičemž Virgo dělá úplně něco jinýho. Jo, teď když dostanu damage, tak máte šance na Polaroid efekt. A je to ovlivněný... ovlivněný tím, jaký máte štěstí. A taky... dělá... špatný pilulky? Dobrýma pilulkama. I když já si nejsem jistý, jestli jsme... někdy pořádně měli špatnou pilulku tenhle run. Tak jo, hele, třetí bomba. Vidíte? To je můj limit. Já to vždycky říkám. 3 bomby. A dost. Taky bych se možná, i když já beru negator. Nevím, proč jsem to vybuchoval, protože černý srdíčka nepotřebuju. Jsem chtěl říct, taky bych se možná mohl dostat jenom na půl srdíčka pomocí toho Blood Donation Machine. Abych samozřejmě měl nesmrtelnost Polaroidu. Ale to nepotřebuju, že jo, logicky, protože si nebudu brát Polaroid, ale negativ. A navíc Virgo, jak si můžete všimnout, mi tu nesmrtelnost už dává. Sice jenom občas, ale zase na pekelně dlouhou dobu. Tak.
Tref tu nohu. Ani nevím, jaký máme čas. Ale neřekl bych, že úplně nejlepší. Vememe si tady negator pro jistotu. Pak se podívám sem. Tady to nevím, co dělá. Mimochodem. A já jsem úplně zapomněl použít Krampusovou hlavu na tamtom boss fightu. Sakra, tak co to dělá? Nějaký divný pitlík, to je Walking in the Silk will spawn a pentagram symbol. Jasně. Jasně. Víte co? Já si ho vemu. Protože jsme natolik rychlí, že můžeme dělat dost velký kola. Vidíte to? Tak to je dobrý. To je hodně dobrý. To zabije spousta nepřátel. Snad. Teda pokud se mi to podaří nějak solidně použít. Vidíte to? Podařilo se mi to solidně použít. Ale nejsem si jistý, jestli mi to za to úplně stálo teda. Protože jsem ztratil život. A kdybych to nepoužíval, tak bych s největší pravděpodobností ten život nestratil. No jen pojď. Jen pojď. Hop. Tak. Takže možná to jako zas nemusím dělat tak, že za každou cenu to musím použít. Jako je to hodně dobrý, to bude na Isaaca. Jo? Na statický nepřátele. Na to se těším. No, teda na Isaaca. Na Isaaca to asi moc dobrý nebude, protože na Isaaca nejdeme. Ale bude to dobrý potom na ty ostatní. Na Satana. Snad. OK. Umři. Uděláme strašně velký. Tak, satanický kruh. Dobrá. Peču na to, jo? Od teďka se snažím. Protože přece jenom se mi nechce životy zas ztrácet. Takhle dabile. Hop. To jsou zlý hovínka. To jsem nevěděl mimochodem. Takže to nepovažuju úplně za svoji chybu. V téhle barvě to totiž není poznat moc. Full health. Dobrý. Fajn. To se mi líbí. Ne. Já vlastně lítám, sakra. Tak proč se vůbec bát těch bodáků, že jo? To nedává smysl. Power pill. Ta je mi k ničemu. Fuck. Proč to dělám? Nevíte náhodou někdo? Nevíte, co mě vede k tomu, co dělám? Asi se to zase snažím dělat zajímavý, nebo něco takovýho. Ale nepotřebujeme to mít zajímavý. Já potřebuji vyhrát hlavně. O tom jde. Při nejhorším máme ještě Guppy Scholar, což nám dává malinkou šanci na to, že i kdybychom umřeli, tak úplně neumřeme. Vrátíme se k životu, sice s hodně omezenýma životama, ale vrátíme se k životu i tak. Ne, tohle nechci, Crafthorn si pravděpodobně... Ne. Já nemít ten wafer. Tak jsem úspěšně jsem přišel vo všechny svoje drahocenný modrý a černý srdíčka. Já fakt nevím, co se děje. Aspoň, že tady ten boss fight bude relativně jednoduchý. Au, co dělá tady to? Co dělá tady? To mi dává spousta srdíček, ne? Pokud se nemýlim. A full health. Spousta srdíček mi to dalo. A full health to se nedozvíme. Nebo byla tam něco takového napsaného? Já jsem měl plný životy. To nevadí. Rázem mám zase spousta životů. Takže nakonec jsem i rád, že jsem tam ty ztratil samozřejmě. Aspoň tyhle čtyři, který mi to přidalo. Nebyly vyplejtvaný. Že jo. Tak. Mohl jsem kolem nich nakreslit pentagram teďka, ale neudělám to, protože nechci skonat. Sankartu si šetřím, samozřejmě. Pokud možno
na co nejpozdější dobu. Možná na Satana. To ještě uvidím. Jo, tam se možná dostanu, přece jenom máme nějaký bomby navíc, ok, tak ne, tak tam se evidentně nedostanu, což mi nevadí, s tím se dokážu smířit. Žádná modrá skála, dobrá, tak tudy, ne, já tady prostě vymetám úplně všechny zbytečné pokoje, aspoň že jsem tady ty všechny zabil víceméně naraz, to mě může těšit. Dobrá, tady ten pokoj už jsem taky někde viděl teda, musím říct. Wow, jak mě to trefilo, já jsem teda tak nějak jako trošku čekal, že mě to trefí a na druhou stranu jsem hodně doufal, že mě to netrefí. A jak to pro mě vyšlo, hm? Moc ne, tenhle měl extrémně hodně životu. A to ani nekreslím pentagramy, ale jak jsem přestal ty pentagramy kreslit, tak musím říct, že moje životní situace se zlepšila. Ještě někdo tady je? Ještě tady jsou kucí. No tak, umři. Zlatá truhla otevřená. Gapi item. Gapi item. Víte co? Já si tady budu muset na Skypeu nastavit, aby mě nikdo nerušil. Tak. Tak. Dobrý. Opatrně, já radši se střelím ty hovínka předtím, než to sezbírám. Tak, dejte mi jenom minutku. Musím si něco napsat. Tak, tatínek je na dovolený a chce si zavolat přes Skype. Ale já bohužel nemůžu, protože natáčím. Musíte mít ujasněný priority. Tak, hop. Hop. Dobrá, děkuju. A tady bylo celý srdíčko, nebo... Jo, tady bylo celý srdíčko. OK, jdeme dál. Úspěšně, jo. To mě málem trefilo, já jsem říkal, ty se o tam tady nemůžou dostat. Jsem v bezpečí. Ale neuvědomil jsem si, že kdyby vybouchnul dostatečně blízko u mě, tak mi to může dát damage. Tak pojďte pilulky. Luck up. Tears up. Hustý, tears up, hustý, a one makes you larger. Nevím, jestli nás to zpomalí. Já myslím, že nás to zpomalilo. Ale náš fire rate je tak šílený s tím laserem, že mi to za stolik nevadí. Tak, víte co, kolem něho jsem zrovna mohl nakreslit pentagram, ale... Ale neudělám to. Protože se mi nechce dostávat žádný zbytečný damage. Tak, hop. To víte, že si ho vemu. Pentagram. To se nám hodí k našim itemům. A to znamená, že máme plnou damage. Yes, plnou damage a to znamená, že chci jít sem. Jo, žádný takový. Žádná truhlice nebude, ani katedrála, nic takovýho, pěkně šilou tady. A teďka buď to, samozřejmě použiju, OK. Chtěl jsem říct, buď to samozřejmě použiju sun kartu tady, anebo až v dalším patře, ale já se spíš kloním až k dalšímu patru teda. Tady ty ani nevím, co dělají a pravděpodobně to asi ani nezjistíme. Tady se mi moc nechce věřit tomu, že jsem nedostal žádný damage od nich, ale podařilo se mi nakreslit úspěšný pentagram a to dokonce schválně. Ne ani omylem, sice zabil jenom jednoho nepřítele, ale to nevadí. Někoho aspoň zabil. Pentagram. tenhle byl omylem, to se přiznám. Berkano bych si možná mohl pošetřit na bose, ale nechce se mi tady nechávat tu sun kartu. Kdybych na ní náhodou zapomněl. Takový malý pentagramík jsem tam nakreslil.
Pojď. No. On mě trefil. On mě trefil. A trefil mě slzou. To je potupný teda. Hop. Tak. Tady jsem si pamatoval, že ten přiletí z druhé strany. Kdybych to nepamatoval, tak mi to sebralo život. Tam jsou když tak nějaký životy. Kdybych potřeboval. Tady z toho pokoje mám z toho chutí se vybombit. Protože jestli je někdo otravný, tak je to rád, protože má hrozně moc životů a není ani nebezpečný, prostě akorát má hrozně moc životů. Tak, nech mě bejt a umři. Malý Brimstone pořád odvádí dobrou práci. Aspoň Mr. Mega, tak to je fajn. To se na toho ráta rázem má. Já mám taky lasery. Ale moje lasery jsou silnější než vaše lasery. Mark, yes, další damage up. Ale taky. Já z nás se stal Leviathan vlastně. Protože jsme sebrali Pentagram, Mark a Spirit of the Night. Hustý. Už samozřejmě. První věc, co udělám ve svém novém těle Leviathana je, že dostanu takový stupidní damage. To bych nebyl. Já jsem si to vůbec neuvědomil. Jsem si říkal, co se to děje, jaký je Leviathan, a pak mi to došlo. Já myslím, že je to, že by to měl být Spirit of the Night, ne? Určitě Mark. To je jasný. A ten třetí, já si myslím, že je Spirit of the Night. Ale nejsem si úplně na 1000% jistý. Dobrá. Jo, já myslím, že ho to trefilo. Trefilo úspěšně, ne? No, OK. Tak já tady zůstanu. Nakreslím mu tam pentagram. Což se mi úplně nepodařilo. Wow. Nech mě bejt. Nech mě bejt, nebo tě zabiju. Ha, já jsem mu to říkal, já jsem ho varoval. Nikdo nemůže říct, že jsem ho nevaroval. Ne. Já jsem chtěl trefit tím brimstonem v obě nohy. Což se mi úplně moc nepodařilo. Nine. Aspoň jsem tam nakreslil ten pentagram potím ještě. Tak dobrý. Jdeme dál. Teďka se musím rozhodnout, jestli použiju Sunkart na to, abych odhalil mapu. Což bych mohl, naprosto upřímně. Třeba se tady stanu ještě gapim. Co vy víte? Bylo by to opravdu hustý, kdyby se mi to podařilo. Oh, full health. Explosive diarrhea, nine! Chuch. A ne. Jdi pryč a... Zase nic. Sakra, luck up, ten je pěkný. Dvakrát full health. Takže já půjdu sem. Tady použiju Sun kartu. Dostanu spousta damage. To bylo úmyslně. Mimochodem. Ale... Ještě tady někdo je? Halo? Támhle. Tyhle brimstone, jo, to jsem nevěděl. Nicméně máme spousta full health pilelek. Pilelek? Pilulek. Takže se o svoje životy moc nebojím. Kde seš? Tady seš. A támhle. Takže bych šel stejně správnou cestou eventuálně. No, vidíte. A dokonce díky tomuhle secret roomu můžeme jeden pokoj přeskočit. Není to paráda? Je to naprostá paráda. Tady jsou dva. Já jsem to jako čekal, že tady budou dva. Nicméně... Haha. To byl docela... To měl být kruh. To měl být kruh, to mi neříkejte. Jak to, že se tam neobjevil pentagram? To já myslím, že bych to měl reklamovat, protože to je nějaká závada. Jako, on to nebyl úplně kruh, jo, byl to čtverec.
Ale když nakreslíte čtverec, tak se tam přece objeví pentagram, ne? Takhle to funguje i normálně v životě. Záleží na vašem úmyslu, ne na vašich geometrických schopnostech. Tady se moc nedalo vyhnout damage, ale udělal jsem to nejlepší, co bylo v mých silách. Děkuju. Tak žádná to. Žádná truhlička. Dobrá, ten umřel až překvapivě extrémně rychle. Ale ne. Víte co? Pojďte. Mám tady pro vás přichystaný překvapení. V podobě pentagramu. Hop. Jedno modrý? Pro pána? Ne. Nic takovýho. Jdeme na toho. Tak, ne. Tahá. A máš to. Zůstaň pěkně v pentagramu. Ne, že by mu to dávalo nějak extra velký množství damage, jo? Řekl bych, že možná i naopak. Hej, au, hej, hou, hej, hou, hej. Já pořád doufám ve Virgo, ale Virgo nějak nevirguje. Tohle je on. Tohle je on. To je ten, co jsem potřeboval. Tak, já myslím, že se ani za stolik snažit nemusím. Tak, jeden z nich už umřel. To je ten malej. Tak, teď je čas na to. Jako za stolik bych to asi možná hrotit neměl. Jo, mám tu full health pilulku ještě. Takže v pohodě. Tohle bude v pohodě. Vidíte to? A teď už si s tebou můžu udělat doslova, co chci. A ještě to dokončím s plnýma životama. Paráda! Já jsem spokojený. Úspěšný run. Velice úspěšný run. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám samozřejmě líbilo, hoďte mi i odběr, kdybyste chtěli vidět víc videí ode mě. Já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.